o to zábradlí se vůbec neopírej do strany. Tak mi tam, tak mi tam přihodíš to lano, já ti to uvážu do lana. Pošlu to tam po laně nahoru. To je na prd tohleto, já ti to podám. Ten trám ještě. Hele, teďko sem hodíme ten trám a jdem nahoru. Takže můžem? O! Zůstanu připravený. Jo. To? Petře, pojď, pojď ještě tak. Tak já jim. Jo, takže. Teďko Pavel na druhou stranu a vyjedeme nahoru. No má to mít nějakých 140 kilo. Pomalu. Raz, dva, tři. Teď se to tam nejde. Nejde, ale já bych to potřeboval jakoby celý napáčit jakoby sem. A je to tak, tak. No. Je to tak, tak. Kdybychom to zkrátili ještě víc, tak no, by to byl problém. No a když to osedláme teda ze spoda, pan truhář osedlá ze spoda, ten winkl nebude 30, ale 60, dáme ho, zasuneme ho ještě dovnitř, vlepíme a ještě přitáhneme, tak se nemůže už nic stát. Jo, to by šlo. No, on že tam by ten tady, prostor bude tady je díra, takže on by tu díru prohráb. Zítra. To musím dát dohromady. Hranolek, který se tam... Dobře, no tak takhle, no. Tak ještě a teďko bude, ještě to interzuje. Úplně to cítím, jo. To, ne, cítím tu energii, no, která no, je tady. No. Krásný ty matice, krásný. Je to letos, dnes po 25., kdy slavíme popelec umělců. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky, Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho